Ahoj, moc vás zdravím u dalšího videa, které bude velmi, velmi krátké, a to proto, že všechno, co tady ukážu především a detailně uvidíte na Instagramu, vše vám za chvíli povím. Tohle video se totiž týká laků na nehty. Jsou to laky na nehty v trendy barvách, protože letošní podzim a zima je zasvěcená velmi tmavým lakům, a to třeba temně modrým, temně zeleným, temně hnědým, černá, a potom samozřejmě vínová, všechny barvy vína. A já tady pár laků mám, které jsem vybrala. A jedním z nich teda je Sally Hansen 610 Red Zin. Tenhle ten lak je úžasný, jsou potřeba určitě dvě vrstvy, aby kryl. A je takový příjemně tekutoučkej, má takovýhle štěteček, já to vždycky pořádně jako zavírám, aby k tomu nějak nešel vzduch. Má takovýhle štěteček, to je ten fajnový, co s ním snadno přejedete celý ten nehet. A schne tak jakoby středně pomalu, jo? Že by to bylo úplně rychlo schnoucí, to ne. A je to nová tady ta formula, tady nová receptura a je to opravdu krásný lak. Ne, nemám ho na nehtech, ale vypadá velmi podobně jako tenhle, který jsem si oblíbila, který je od Bourjois. Odstín je Sherry d'Amour. Je to lalak a je fakt krásný, vidíte, mám ho na nehtech, ten úplně úžasný, nádherný lesk. Je takový o něco hutnější, než je tento lak, ale taky je to prostě stejně prostě takový jakoby hřičí konzistence laku tam je. A má takovou krásnou barvu, vydrží opravdu hezky, jako takhle. Mně se těžko posuzuje, jak dobře ten lak vydrží, protože já nosím pod tím gel lak. A to celoročně. Je to proto, abych měla nehty zpevněné a nelámaly se mi. A taky proto, že na tom ty laky lépe drží. A takže mně se opravdu těžko posuzuje, jak asi bude držet na přírodním nehtu. Tady ta barva je fakt úplně hot trend. Tyhle ty barvy. No. To je nehledě na to, že to vypadá opravdu nádherně elegantně. Vy víte, že já ale miluju červenou. Tady mám tady ten červený lak, což je od Rimlu. Super gel, snadné odstranění a je to bez lampy. Nejdřív nanesete tady ten gelový a potom nanesete tady tu dvojku, což je úplně průhledný lak, který ještě zvýší vlastně tu odolnost toho laku proti oděru a loupání. Píšou, že vydrží 14 dnů. Tak když já jsem ho měla na tom gel laku, tak mi vydržel no strašně dlouho, že jsem ho odlakovávala, já takhle dlouho nevydržím ten lak mít na nehtech. Hned vám řeknu, jaký tohle je odstín. Tohle je odstín Darling Dahlia. Je to pro vás, vybrala jsem ho schválně, ačkoliv to není zrovna tohle hot trend barva, ale pro vás, které se třeba takovýchto barev bojíte nebo bojíte se červených, tak tohle má svoji červenou notu v sobě, ale přece jenom je ještě do takového jako lososova, je takový jemnější. Je to vhodný i pro mladší slečny pod 18 let. Tak, a tady tu krabičku vyhraje je jedna z vás. Pod trendem je Total Nude. Ovšem, jaký odstín nude to je? Já si vybrala jakoby tady jenom jeden, který mám ráda já, je to 25 Desert Sand. Je to krásná prostě nude barva, asi takhle odlišná od mé pleti. S tím nude odstínem je to složitý, protože pro každého je nude trošku jiný odstín. V podstatě ten lak by měl být hodně podobný vašemu tónu kůže. Ačkoliv ne úplně, že to by asi nevypadalo hezky, kdybyste měli nehty úplně stejně barevný jako tu kůži. Jde o to, co teda míním, o tón té vaší kůže. Zda je vlastně olivová, nebo dožlutá, nebo dorůžová, nebo jste úplně porcelánky bílý. Podle toho vybírejte. Pokud máte tón dožlutá, vybírejte teplé nut od stíny, které jdou třeba až jakoby do písková. Pokud máte studený tón kůže, můžete vybírat od stíny až do mauv. Letos ten trend je takový, že by se neměla ale v té nude barvě příliš objevovat jakoby ta růžová, aby to nebyl takový ten růžový nude, aby tam nebyla ta růžová patrná na první pohled. Pak tady mám černý lak, ty jsou jako opravdu zase hot trend, oni jsou delší dobu, ale letos prostě ta vínová jde až do té černý, má to být takový jako až gotik styl.
Tady to je 370 Blackout od Sally Hansen a je to Extreme Wear, tady dlouho vydrží, je to krásná černá, stačí dvě vrstvy, je opravdu prostě temná a nádherně se leskne. No a potom tady mám ještě takovéhle pero, což je teda super, já se na nail art vůbec nepotrpím, ale z tohohle jsem úplně hotová, to jsem musela mít. Taky opět je to od Sally Hansen, I love nail art stylo. Mám barvu černou, vám ukážu, tak, takovýhle hrot to má, jak tenká lihovka, protřepete to, v tom jsou ty kuličky. A potom malujete po nehtu. Děláte prostě černé tenké linky nebo takovéhle věci. Dělat si po těch nehtech různý jako motivy, srdíček a podobné věci, to je už úplně out. Malujte jednoduché minimalistické linie. No a teď se vrátím k tomu, co jsem říkala na začátku a to, kde vlastně ty laky uvidíte. A uvidíte je na mých nehtech na Instagramu, na mém a Instagramu Elnina. Budete mít dole v popisu, jak teda jednotlivé tóny těch laků a značky, tak také odkazy na můj Instagram a Instagram Elnina. A už teď právě na mém Instagramu můžete vidět fotku s tímto lakem od Sally Hansen. No a kdybyste slyšeli nějaký bouchání, tak to Alda připevňuje nějaký nosič na televizi na zeď. Musí to tak bejt. Je potřeba vidět na ten fotbal i z postele, že jo? No nic, já se vrátím k tomu, co ale vás zajímá a to jsou prostě ty laky a hlavně ta soutěž o ně, o tuhle tu krabičku a můžete vyhrát tuhle krabičku laků, který prostě skvěle drží, mám je velmi ráda, mám z nich několik barev a to za podmínky, že odebíráte tento kanál a že odebíráte Instagram parfumérie Elnino. Tak to je úplně všechno. Přeju vám krásný den. Bylo to šup šup video. Příští bude delší, protože vám chci ukázat, jak dobře líčit rty tmavýma rtěnkama, který opět jsou hot trend. Ukážu vám i tuhle rtěnku, která právě patří do toho hot trendu. Navíc, jestli vidíte, tak ty rty mám vystínovaný. No prostě všechno vám ukážu, všechno popíšu a řeknu nějaký extra tipy na to, aby trtěnky držely delší dobu. Jo, počkejte, blbost. Příští týden je akademie, budeme se líčit. A teda ty trtěnky posouvám až přes příští středu, jo? Mějte se krásně, přeju vám všechno opravdu úžasný a krásný, ať se máte hezky, ať vám trošku aspoň sluníčko svítí v hlavě, protože teda je tam úplně otřesně. Už se mi blbě točí, protože je třeba teďka, myslím, kolem 6. hodiny, vidíte, jaká je tma, mám takovou jakoby divnou barvu do modra, nebo co to je. A budu muset točit jako v dřívějších hodinách. A celý den tak jako koukám furt, když pracuju na počítači, to takhle, bolí mě v oči úplně z únavy. Už od rána teda se nemůžu vůbec nakopnout, no. Tak jdu si dát večeři, pak trošku červeného vínka, ať si spravím náladu a pak se pustím nějaký fajnový film. A udělejte třeba něco podobného, jestli vám to udělá taky dobře. Mějte se hezky. Ahoj!